Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 586. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Pojďme na to. Tak, kudy? No, to je... A tak využijeme návrat na místo startu. Sice tady to moc význam nemělo, ale když už to tam autor přidal, hovořil jsem o tom v minulém videu, tak tohle je mimochodem poprvé, když jsem to použil. Protože pokud se dobře pamatuju, tak když jsem hrál minule, tak to nebylo potřeba. Aspoň jsme na dobrý silnici. To považuji za úspěch. Marie Magdalénka. Zimmerfrei. Ta němčina by leccos mohla naznačovat. Žamberg? Ty, to jsem si spíš asi vysnil, ne? Tady nad tím telefonním číslem. Ž tam je a asi taky M, B, R. Možná Žamberg, jo? To nemusí být možná taková blbost, jak se mi na první pohled zdálo. Helvíkovice. Mám se podívat k Žamberku. Zkusím to. Žamberg. To je tady někde? Jo. Helvíkovice. Helvíkovice, fakt, že jo? A teď. Se asi do Helvíkovic vrátím. Protože já asi teď budu na 11. To bych se ani nedivil. Tady je penzion. Marie Magdalenka. No vida, takže já se nemusím ani vracet moc daleko. Šup. Helvíkovice. Zlaté skřížené hrábě jsou ve znaku. Zajímavé. Tak. Koukám, že jsme u nějakého hodně velkého svahu. Slušný. To vypadá na nějakou ekologickou havárii, takovýhle nazelenalý kouř, ale chápu, že je to jenom špatně kolorovaná fotka. Moment. Není tohle u křivoklátu? Já jenom něco zkusím. Křivokla. To docela sedí. Za mnou to odstavní parkoviště je hotel Sikora pod hradem. Mohlo se to přejmenovat, Sikora. Pod hradem. Já si myslím, že jsme tady. Je to tam, křivoklát. Jo. Já jsem tady tudy jel asi dvakrát. Ale vždycky v opačném směru, to znamená tady odsud, tudy nahoru. Ale přišlo mi to povědomé. A jsem rád, že se to v té hlavě nestratilo. Dobrý, tak z tohohle mám radost. Pojďme dál. No. Jsme u kostela. To znamená v centru. Hele, kruháč a směrovky. Pardubice? Pardubice. Ne, blbost, Provodovice. Kelč, Bystřice pod Hostýnem. Já jsem si říkal, že na Pardubice jsou tady nějak hodně kopce. Tak jo, Kelč, u Valmezu, jestli se nepletu. Jo, pamatuju si to dobře. Bystřice pod Hostýnem, to je tady.
Kde jsou ty provodovice? Nevidím je nikde. Lokalita by byla, ale ještě se můžu zkusit podívat. Hele, tady by mohl být název obce. Na těchto těch cedulích bývají. Všechovice. Všechovice tady jsou. A tady jsou Provodovice. To znamená, že... Já bych to nejlíp píchnul, možná sem, protože tady je vjezd na to parkovišťátko. Tak. Jo. Všechovice, okres Přerov. Tatarské čepice se stříbrným lemem a pštrosím pérem na vrcholu. Takže tohle je tatarská čepice. Zajímavé. Já teda znám jenom tatarskou omáčku, ale ta vypadá trošku jinak. A? Cedule? Jo, jsou tam. Zaujali mě. Polná, Přibyslav, hele! Jsme na Vysočině. 6 kilometrů do Polné, 11 do Přibyslavy. Tyjo, co to může být? Brzkov? To by tak odpovídalo docela. Akorát, že tady ten potůček teda úplně... Je moment. Hlavní zatáčí, takže my se nebudeme napojovat na tuhle. V tom případě nevím, jsem sám zvědavý, kde to je. Žďár nad Sázavou. Když pojedu rovně, tak přijedu do Přibyslavy a když zatočím doprava, tak dojedu do Žďáru. By mohl být Poděšín možná. Teoreticky. Tady i odpovídá tahleta cestička, která tady běží, a zastávka, která je tady. Jo, Poděšín. Oni tam mají dokonce napsáno. Tak jo. Dobrý. Tak to bychom měli. Pojďme dál. Pojedu dolů. 100% pojedu dolů. Černá hora. Dobře, tak lokalita by zhruba byla. Ty brdo, tak to je tankodrom tohle, fakt. Tohle je hlavní, jo? Jednosměrka. Ne, do toho nejdu. Nejsem sebevrah, vážení přátelé. A ah, hasiči suší hadice. Tyjo. To je výběr. Já si nechtě budu muset jet do kopce. Neměl jsem to teda původně v plánu, ale asi mi nic jiného nezbyde. Zřícení na hradu. Ježmaraj, půjdeme někam takhle do terénu. Mikroregion, no, a to nepřečtu už. Co se dá dělat, no? Tak vzhůru. Vzhůru do kopce. Ta cesta ztrácí asfalt. Kuničky.
Ty brďo, to vy neříkejte, že mám je tam do té jednosměrky. Moment, zpět na výchozí místo. Tak, proč to nepoužívám, když to tam je? Si budu muset ještě chvilku zvykat na tohleto, protože na to pořád ještě nejsem zvyklý, je to novinka pro mě. Tohle to je příjezd do obce, jo. Jasně, no, chápu. Tady se jim to musí rozdvojit, protože tímhletím by dvěma směry neprojeli. Zajímavá obec. Fakt, že jo. Kuničky, že jo. Dobrý, tak tohle už má aspoň Boskovice 11 újezd. Zkusíme mrknout na Boskovice. Ty jsou tady. 11 újezd u Boskovic. Kuničky. Jako dostal bych se tady tudy do Doubravic nad Svitavou. Tady tou cestou, kterou jsem nakonec vynechal. Tady je ten hrad. Doubravice nad Svitavou. A já jsem teď na téhle té křižovatce. Možná to dám tady na tenhle ten, na to ouško. Tak. Asi pro otáčení autobusů. No. Mi dalo zabrat tohle. Máme to za sebou, to šlo nějak rychle. Nakonec 11,5 minuty, to je docela pěkný čas. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru. Pak vás systém automaticky upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.